mládeži, opět vás srdečně zdravím. Mluvíme teď o chození, o čase, kdy vydáte toho druhého člověka pro svůj život, se kterým pak můžete spojit svůj cestu života, svůj osud. A mluvili jsme o tělesné lásce, mluvili jsme o tom, že není vhodné se milovat před svatbou, protože pán Bůh říká, že tak to ne, to není dobré, protože nás to dezorientuje, že to vnáší chaos do toho našeho hledání a může nás to opravdu zavést, že neuvidíme včas varovná znamení, která by nám říkala, s tímto člověkem prostě nedáš dohromady dobré manželství. Takže s tělesnou láskou, s milováním je třeba počkat až do manželství. S čím není třeba počkat, co naopak je třeba naplno vstoupit, je sdílení duchovního života. Protože duchovní život, vztah Bohu, je na jednu stranu věc naprosto intimní, je to vaše, to, co prožíváte s Bohem, ale na druhou stranu, když máte vytvořit jednoho člověka, manželství, tak do toho svého duchovního života, jenom do toho svého tělesného života, svojí lásky, ale i do toho duchovního života, zvete prostě toho druhého. I on tam bude mít svoje místo. A tak je strašně důležité při tom chození, když spolu chodíte, se spolu modlit, spolu číst Bibli, spolu mluvit o Bohu, o jeho následování, spolu řešit ty potíže, problémy, které třeba máte, které řešíte před Bohem, protože mít jednotu, společně žít duchovně, je pro lidi, kteří chtějí Boha následovat, neskutečně důležité. Protože to je základ našeho života. To je to, z čeho my čerpáme sílu, čím žijeme, to je náš život. A tak pokud bychom tuto stranu, tuto část našeho života upozaďovali a soustředili se pouze na řeknu lásku, na vztah, na to, zda si rozumíme v těch běžných věcech, tak by něco podstatného prostě chybělo, bylo by to špatně. A tak věřím, že jeden z těch rozpoznávacích znaků, protože jestli se k sobě hodíte, je, jestli v duchovním životě jste nějak naladění na stejnou vlnu, jestli si rozumíte v tom duchovním životě, jestli můžete společně se modlit za různé věci, že když se rozhodujete, tak společně jdete za Bohem, společně to řešíte s Bohem, modlíte se za to. Čtete Bibli, hledáte odpovědi, jste si navzájem oporou, když jeden si zoufá, prožívá těžkosti, druhý ho podporuje, pozvedá a podobně. No a tak na to chci upozornit i v tuto chvíli, že to je velmi, velmi důležité. A na to je třeba brát řetel. Když jsme chodili s manželkou, tak žena prostě řekla, já ho vyzkouším, jestli je to on. A tak jsme prostě se zkusili spolu modlit, zkoušeli nějakou dobu a číst si z Bible a tak. A zjistili jsme, že tady v tom jsme nějak naladěni a stejnou vlnu, že si rozumíme, že je to dobré. Takže tam nakonec jsme opravdu zjistili, že prostě k sobě patří, že společně vytvoříme člověka, který nebude kulhat. Takže to je opravdu velice důležité a to vám chci moc položit na srdce, abyste hledali v tom duchovním světě, abyste byli navzájem otevření a abyste společně žili duchovně. Protože pokud se to nenaučíte, pokud nevytvoříte tu malou církev, malou největší buňku církve, ze které se církev vlastně skládá, což jsou ty dva, to manželství, tak pak to nebudete prožívat ani v rodině a ty možnosti, aby se vaše manželství rozpadlo, aby neskončilo dobře, se znásobí. Tak vám to kladu na srdce a věřím, že v tom vás Bůh povede. Mějte se krásně. Ahoj.